do hypotéky. A chvíli to taky. I po svém strýci dlouho šel po světě a nevím, co mám o něm říci. Když si sem sníval o Nilu a pak se plavil po Vltavě, já nežel spoustě o Milu a dodnes nemám jasno v hlavě, nemám jasno v hlavě. Ani k stáru, nemám o životě páru, nemám páru. Třeba, že jsem dosti sečtělý, až mi tváře se rozhlednou, dal bych si ho ještě jednou. Třeba s vámi, chcete-li. Čekám, co se ještě stane, mám pořád příštěvé, a říkají mi starý pane, já si to věsem založil, a si klíšku mesto si roní, a to se tak málo, teď už to asi nedohodím. Jaký to je? Je to super, teploučký, ale něco tady chybí. Já lezu. Podej mi ještě ten kalich, to víno,
s nocí se měnívá na líh. Snad na dně se perlama zaleskne, pak vyměním veselé zateskne písně. Turu, tu, tu, a pak moře se skutálí do jedné básně. Ta báseň se vsákne a na zemi zasněží. A po prvním slunci a s první tmou ta kometa zamíří nad letnou. Tu, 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 zatím počítám nebem. Pusy, co nedostanu, miluju tebe a pak usnu a vstanu a tak. Tu, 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 tu. A tak podej mi ještě ten kalich. To víno, co s nocí se měnívá na líh. Snad nad ránem na dně se dočtu, že v kaslíku andělskou počtu má. Počítám nebe, světla kam nedostanu, miluju tebe a pak usnu a vstanu a tak. Počítám nebe, pusu co nedostanu, miluju tebe a pak usnu a vstanu a tak. Počítám tu, světla kam nedostanu. Počítám nebe, světla kam nedostanu, miluju tebe a pak, tu, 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 a pak. Počítám nebe, pusu co nedostanu, miluju tebe a pak, tu, tu, tu. Zkusíme poslední tady ten. Počítám nebe, světla kam nedostanu, miluju tebe a pak tu, tu, tu. Počítám nebe, pusy co nedostanu, miluju tebe a pak tu, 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 a pak. Počítám nebe, světla kam nedostanu, miluju tebe a pak tu, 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 a pak. Počítám nebe, pusu co nedostanu, miluju tebe a pak tu, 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 a pak. Nič nám to, ještě to není hotový. Tady ten už to bourál. Tohle by si měl hladit do schodně, chápte. A příště bez toho. A tak jsem se rozhodla tuto svoji vášeň vetknout do obrazu, který je takový, jaký je, a je tam vyděšení na všech frontách, jak vidíte. Říkala slyší na světa, co my vás lásky vlastně máme. Hlubokou šachtou padá zliš, já říkám když, když. Jak to začíná tím, jak jde takhle něco jako Lord Vader, to těžce dejká do toho hraje ta pseudohuba, pum, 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 pum,
za vrávora brští do té kamery. V tom se nedá dejchat. Thank you.
pak je zlatý jako Paris. A na cestě u pánička jako stín, jako stín, co na pak je zlatý. Vážení diváci, nyní na programu uvedeme náš oblíbený pořad Sama doma. Úvodní znělka. V hlavních rolích Eva Mališová. Vážení diváci, a nyní uvidíte pořád Mňam a ne Prima Vařička. Vaříme s Myšičkou. Dáš si na to tu cibulku? Jo, můžu trošku. No rozumím, to si vem. Strašně tupí nože, slečno, co to vaříme? Sádlo, sádlo s cimulí a trošku takový jako pepře, takový trošku. Jaký televize, nebo co to je dobrý den, to je televize, nebo? Aha, to jsem se dobrý den, těší mě. Ano, dobrý, těší mě, no. Dobrý, jo. Děkujem. Co říct, ale mějte se krásně. Na výrok. Je poslední den nového roku a zveme děti na jejich poslední mrazivý večerníček. Ahoj. Ahoj, vlku. Kam kráčíš? Na babičku. 58 stupňů severní šířky, 22 stupňů severní délky. Babička. Babička. Co? Jak? Anna Kotrbová. Píšu. Anička. 58, 62. Jo, to jsou míry tvoje. Tak čau, ukážu. Milé děti, nyní vás již vítám u druhého dílu naší pohádky o červené karkulce. Ocitli jsme se právě v chaloupce babičky, která je zde v břiše vlčí. Babičko, přinesla jsem ti hot dog! Babičko, proč máš tak velké oči? Babičko, proč máš tak velké zuby? Abych tě mohla sežrat. Mačku. Napětí vrcholí a já vás vítám u třetího dílu plazivé pohádky o červené karkulce, kdy vlk z poloviny natrávil babičku a ta již vylez nestihla. Ale snad to ještě stihne karkulka. Myslivec rozpáral vlka a jsme zde. Můj účes. Děkuji, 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 děkuji. Dáš si hot dog? Jo. Mohla bych mít něco
naší zahrady? Děkuji. Z celého srdce. Děkuji. Děkuji. Milé děti, které jste s námi vydrželi až do konce, doporučuji si vám nyní převlézt tepláčky a vyčurat a spát. Vážení diváci, nyní se nechte pozvat do kin na nejnovější všemi očekávaný film o dvou nejvýznamnějších kvantricích světa, Johnu Lennonu a jeho partnerce Yoko Ono. Tuto reportáž k vám donášíme z vymrzlého Mohelna, kde je zima zalknutí. A zatímco vy se jistě hřejete u teplých vánočních stromečků, máte plná bříška salátu, tak my myslíme na naše nejchudší. Bydlí už několik desítek let a vždycky je vděčný za každý doušek polévky, kterou mu přineseme. Tak doufám, že tomu nebude jinak a doufáme hlavně, že se dožil letošního rozdávání polévky. Dobrý den, pane Pavle, jste doma? Jo, dobrý den. Pojďte prosím na chvíli za námi. Pojďte nám něco říct. Jo. O, vidím, že vám z nosu kane. Tady máte dýňovou polévku, ochutnejte, dejte si, je teplá. Jak se vám tam žije letošní zimu? O, letos ta zima je taková slabá, ale i tak mě je zima. Je to drsný pán. Zatímco pan Pavel papá, tak se podíváme do jeho obydlí. Má tady uklizíno, hold vánoční úklid proběhl i zde. Vážení diváci, a nyní následuje divácky velmi oblíbený pořad Splněná přání. Dnes speciální host, vánoční prasátko. Zde po jeho pravici tlumočník. Dobrý den, pane prasátko. Jsme velice rádi, že vás zde můžeme přivítat. Chceme se vás zeptat, jak byste zhodnotil předcházející rok a je naší tradici vašeho zjevení. Naše druhá otázka bude směřovat k tomu, co byste si asi nejvíc v nadcházejícím roce pro sebe přál. Tak prasátko říká, že by hlavně chtělo hodně jídla a nějakou zásadní změnu, protože už se na to tady nemůže koukat, jak to tady také funguje. Ano, pane prasátko, tomu rozumím. A protože jste prasátko splněných přání a náš pořad se jmenuje Splněná přání, my vám vaše přání dnes splníme a přijmujete tudíž pozvání do divácky velmi oblíbeného pořadu Ládi Vlka. Vážení diváci, za těmito dveřmi již probíhá oblíbený pořad Ládi Vlka Vaření, kde jako speciální host dnes vystoupí náš hlavní host programu Splněná přání, pan Zlaté vánoční prasátko. Dobrý den,
Já jsem Ladě Vlk a dnes tu mám speciálního hosta. Tatko, zlaté prasátko si přálo zažít velkou životní změnu a já jsem se rozhodl, že mu ve svém pořadu na to dám prostor. Ahoj prasátko! Takže, koukej, no? Tady, a pečeme 2 hodiny na 180 stupňů. No. A nyní již vás z prostor studia Barrandov vítáme u pořadu O 10 let mladší. Dnes velmi speciální díl s velmi speciální ženou, paní Julií. Paní Julie, řekněte našim divákům a diváčkám zvláště, co vás vedlo k tomu, že jste navštívila náš pořad. Já jsem úplně mimo. Já mám 5 dětí, je už mě 50 let, žádný chlad mě nechce. Já už jsem úplně hotová, já už jsem zkoušela všechno možné a vůbec nechápu. Já už se cítím příšerně. Já už prostě... A nyní, když přichází pan doktor Mráz. Milá dámo, nebojte se, náš ústav národní krásy vás spasí. Máme na to různé nástroje, i když vidím, že přicházejí výzvy, ale my se nebojíme. Přinesla jsem si žiletku, možná budeme potřebovat sekačku, ale možná reklama firma Štýl nám pomůže. Co se týká tohoto, nebojte, to bude štíhle, to bude krásné. Jsme všichni jistě napjatí, jak to s paní Julií dopadlo. A nyní přivítejte, prosím, novou Julie. Teda, pane doktore, výborná práce. Podívejte se, co všechno tady oholili. To je horda chlupů. Na vodu už jezdím jenom s Bendou. Do kanoje nevlezu už s Bendou. Jen dá, nemožný je zadák. Nemám lohy a je lajda. Vážení diváci, za tónu tohoto typicky vodáckého songu jsme se nyní v prosinci přenesli do vodáckého kempu u Žabího jezu v řeky Splouchni se, kde nyní již parta nedočkavců očekává jarní splutí. Vodácká holka, vstávej, naskakuj do lodi! Pávlo, vem si Pávlo. Doufáme, že letošní jarní tání bude stát za to a nebude to samej volej jako loni. Vážení diváci, nyní zveme sem všechny fanoušky pádlobalu, aby fandili naší oblíbené kometě Brno. Zveme ty, kteří fandí, zveme ty, kteří fandí a zveme ty, kteří tady přišli kurva fandit! 3, 2, 1! Yeah!
jsou z otevřený dveří králu. Stokrát vyzkoušená slova, co samý hlub, co duší zaléhá, co duší zaléhá, zvuky aut, cest, co nás dovedou. Vyhráš za štěstí. Králo upadná, mezi schopatí vojsko stání. Tady pro vás vzhledem k tomu, že právě bude předpověď počasí jedinečnou událost, právě vybuchla jaderná elektrárna Dukovany a byli jsme u toho. Takže předpověď počasí na zítřek se předpokládá příjemných plus 3000 stupňů, takže si vemte určitě velikou vrstvu opalovacího krému a večer se připravte na příjemné schlazení na minus 1200 stupňů Celsia. Podle toho, jaký bude spát, takový bude vítr. Dobrou noc.
Budete mít čím malovat. Dneska už prej nosí jenom děcka, dneska už se to dělá fixama vody. Třetí věc, co potřebujete, tak je zeď. Tady mám jednu krásnou, můžu potom použít. A čtvrtá věc je, že potřebujete umět běhat, protože když budu běhat, tak to prvně. Hey!
očím z nebes. Všechny postavy a jména a všechny podobnosti jsou čistě náhodné. Nemenuji se David Copperfield. Ale Michal Tomáš. A projdeme si zde tím, co mi ukázal sám nejvyšší. Každý si dosadí, co chce. Putin třeba. A já vám ukážu, že můžu, co chci. Třeba, že nebudete existovat. Ale to máš za chvíli. Protože já jsem pochopil, že neexistuju. A teď budete mít příležitost to pochopit i vy. Ale budu potřebovat vaši plnou spolupráci a mentální naladění. A pro první cvičení si pustíme hudbu, která nás uvede do správného tranzu a díky které se naladíme na první techniku, která je velmi, ale velmi účinná. Já vám doporučuji, abyste si osvojili. Poprosím asistenta, asistentku, pardon. A všechny postaňte, prosím, protože je to potřeba svět účastit. Potřebujeme se uvolnit, aby jsme se dostali do té tvořivé energie, do té nespoutané síly. Nemyslete na nic, a běda to bude tak. Bude potrestán. A vzdejte do toho všechno. Zavřete oči a poslouchejte nebo muzika na hlas. Tady to musíte mát. Potom se potkáme. Musíme být u paměti doby. Oh!
čím nechce měnit! Proč chce měnit? Proč mi se měnit? Protože chci se milovat se všema květíkama! Věřím, že jste pochopili, že nic není nemožné. Byla jenom malá ukázka. A teď si ukážeme základní princip fungování vesmíru. Ví někdo, jak to funguje? Chce se někdo přihlásit? Já nevím. Já věděl, že se tě nemám ptat. Je tady někdo, kdo ví, jak funguje vesmír? Láska. Láska. Krásně, slyšeli jste to slovo? Láska. Z nebes. Láska praská. Jo, pozor, jak to nepraskne. Tak. To jsou dva komplikace. Tak. A druhé cvičení bude... Tak, jak ten vesmír nám to zkázal. Co dáváš, to dostáváš. Opakuj po mně. Co dáváš, to dostáváš. A teď to budeme s osobněně, musíme to říct. A pojďte všichni se mnou. Co dáváš, to dostáváš. Co dáváš, to dostáváš. Až hanecké držení. V neděli krávo, nevyšel jsem už to ukazoval. Co dávám, to dostávám, co dávám, to dostávám. Tak já ti teď něco zkusím dát. Nemáme čas, to tady vypeš potom. Tak, a teď já poprosím všechny, ta energie přece jenom, aby ten vesmír mohl vrátit, je potřeba od všech. Takže ve dvojicích, prosím, lašanecké držení. A zavřete oči a pojďte se mnou říkat, ale musíte mít zavřené oči, jinak to nebude fungovat. Vesmír to všechno sleduje. Sleduje? Máte zavřené oči? Ano. Cítíte tu energii, jak proudí zavřené oči. Ano. Kouzlo pořád zavřené oči. Co dávám, to dostávám. Co dávám, to dostávám. Co dávám, to dostávám. Prosím, děkuji, přijímám jako dar všechno, co mi dáváš a odezdávám se tvé péči. Dobře, zkusíme to ještě jednou, třeba to vyjde lépe. Pojďte mě pomoct všichni. Co dávám, to dostávám. Zavřené oči. Co dávám, to dostávám. Co dávám, to dostávám. Co dávám, to dostávám. Já už tu velmi cítím, to je mě. Co nám vesmír nadělil? Moment, já se musím soustředit. Můžete zvládnit to. Asistent, koukaj, co nám život vrátí. Něco tu vybruje. To bude kudla hlavná, to bude hlavná zlata. Purpurák. Ale není špatné, vesmíre. Děkujeme. Děkuji, jsem zavázán, Allah s tebou. Děkujeme. Tak, vy jste se málo snažili. Je potřeba se toho víc ponořit, zkusíme to ještě do třetice všeho dobrého. Mám Boži na skříni. Co dávám, to dostávám. Co zkusíme na vesmír. Něco jednoduššího. Možná ještě není připraveno na naše větší úkoly. Vesmír, co dávám, to dostávám. Co dávám. Podíváme se, jak nám vesmír odplatí. Veď! Dobře, ještě zkusme jednou, tohle bylo. Ještě málo jste zpracovali. Co dávám? Co dostávám? Co dávám? Co dostávám? Co dávám? Co dostávám? Co dávám? Co dostávám? Pojďte se všichni pozorně podívat, co nám vesmír raději. Je potřeba se naučit být ve svém středu a vše přijímat. Děkuji za ty dary, děkuji matko země, jak to krásně voní. O, děkuji. Já, tak, já věřím, že tato ukázka vám ukázala, že opravdu jsme tvůrci svého života a že co vložíme, to v nějaké změněné formě přijde.
Nebudu vás už trápit, déle, dáme si poslední záležitost. Pandořinu skřínku necháme na příště. Ukážu vám techniku kvantového zázraku. Víte, co to je? Ne! Tak já vám to povím. Chcete to vědět? Ano! Vy máte přání. Ano. A vy je potřebujete vyslat tam. Ano. A zatím nejvíš. Ano. Aby se vám zhmotnilo tady na zemi, v té naší hře zvané život. Já teď mám takové přání, které společně zkusíme tady splnit, ale budu potřebovat zase vaši asistenci. Ano. Bude k ní potřeba intenzivní Ošova meditace třesem. Takže ještě jednou povstaňte, já vám sdělím to přání. Během této meditace... Kdo je tu uměl zaují dělat art? My, lož! No, já? Jo, ty! Já, ne! Tak, no! Tata, to je mám rád.